Paní Petrková, vy jste naprosto podobná hářka. Naprosto podobná hářka. Vy jste ostudou tohohle národa, vy jste psychicky nemocný člověk, vy jste notorický opilec, který neumí nic jiného, než rozbíjet naši společnou snahu, a já vám říkám, že je vám je hanba toho, co vy předvádíte. Je mi stydno, že jste vůbec schopná tohleto převádět.